StreamCZ pro vás připravil další nový a velmi zajímavý pořad. Na své si přijdou především taneční fanoušci. Více už nám prozradí moderátor pořadu a profesionální tanečník, který se říká Sanchez. Ahoj. Ahoj. Tak představ nám nový projekt, nový pořad. Je tedy o tanci, jak jsem zmínila, jak je celý díl koncipován. Jakoby je o tancování, ale my jsme tátorky, se kterým tam děláme nějaký jednoduchý krok, který se můžou ty lidi u těch obrazovek naučit, že to není jako úplně složitý. A ty jednotlivé kroky se pak dají spojit dohromady a vznikne z toho nějaká krátká choreografie a party a na večírky tak, pro diváky. Kdo například ti tedy usedl, kdo ti dorazil na rozhovor? Tak já si hodně vážím toho, že tam přišel Ben. Tam měl Jirku Korna, tebe, Jirku Leny. Korna si dostal do studia. A to je dobrý. Pak Jakub Ondra. A protože... Taneční antitalent a nebo že to neříkám, stejný. Ale nikdy to neskoušel. Takže premiéra. Bylo to pro ně premiéra. Tam byl někdo i z té starší. Je to rozptyl všech generací. Já jsem tam měl třeba nejstarší, vlastně se na tebe připravil, ty máš klobouk, tak jsem si ho vzal taky. A tancoval jak mladý kluk, bylo to super. No tak skvělý. No. A teď jsme vypustili tedy první díl včera na Stream.cz, kdy se můžeme těšit na další. Informace na Instagramu, na Facebooku určitě najdeme. Instagram, Facebook. Profesionálnímu tanečníkovi. Ty tedy vystupuješ s Benem Kristovem, zmínil jsi, že jste kamarádi a vlastně i kolegové na hudební a taneční scéně. Jak dlouho ta spolupráce probíhá a bylo to, co tě dostalo do povědomí lidí? Nebylo to ono, ale teď už se spolupracujeme asi rok. No. Změnil se nějak Ben za tu dobu, co ho znáš? Přece jenom dneska patří mezi špičku české hudební scény. Dneska ještě, že jo, prostě všechno to pro ně bylo nový. A teď je to jako pan profesionál. Jako ví, co chce, ví, za... Co se ty osobně věnuješ? Já, jakoby, když řeknu street dance, tak je to taková ta... Vizaci. Takhle před stolečkem. Pojď to dáš. Že bychom udělali... Tam, tak pojď. Ale tak. Co bychom mohli zkusit? Co jsi mě učil za krok v tom tvým díle? Že bychom se to jako oživili, připomněli. To já už si nepamatuju, co jsme tak dělali pojď, společně. Máme pár ale vteřin. Pojď, když budeme dělat tohle z toho, takhle. Hele, luskat umím, takhle, to je dobrý. Tak to je takový jenom, tak, hele. Přátelé, jak se strapit v televizi? Výborně, nový taneční pořad a nejenom taneční na Stream.cz. Jmenuje se jak? Stream Steps. Stream Steps. Říkám saláti, takže saláti. Saláti, takže ahoj saláti, to je ten pozdrav. Dívejte se, veškeré informace najdete na Instagramu Sanchez, náš dnešní host tady ve studiu slavných. Měj se hezky, ahoj. Čau, děkuju.